trying to hold my breath. Let it take this away. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, we'll share this with me. 'Cause darling, without you, hold the shine of thousand spotlights, hold the stars we steal from the night sky. We'll never be enough, never be enough. A thousand fold is still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Standing. To jo, já měl husinu těch vysokých tónů. Neuvěřitelný. Jaro, tak ty jsi stlačil zlatý buzzer při castingzích. Ano, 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 mi se páči, že doteraz hovorili moji kolegovia Česi a teraz budem hovorit já kolegovia. Jako, jednak z pozície, jak se to bude, když stlačí zlatý buzzer, zlatý buzzerant? Ne, chcem ti povedať takto. Všetko najlepšie k narodeninám. Máš narodeniny v rovnakom týždni ako Palo Hamel a Dara Rollins, tí majú dnes. To znamená, že máš narodeniny vtedy, že keď majú narodeniny speváci. Ty si speváčka, máš v sebe ten jazz, máš v sebe tú hudbu, máš pred sebou kariéru. Túto show vyhrávaš už tým, že v nej si. Bez ohľadu na to, ako skončí divácké hlasovanie. Kelly Clarkson to spieva inak, ty to spievaš inak, mne sa páči obidve verzie. U mňa si potvrdenie, že ešte stále nie som hluchý. Ako fantastická si bola. Ďakujem. Jakub? Lituju všechny pěvecké soutěže, ve kterých už se nikdy neobjevíš. A chtěl jsem ti říct, že kdyby si dneska vyhrála, tak bychom se nikdo nemuseli za nic stydět. Krásný to bylo. Děkuji. Já děkuji. Marto, ty jako zpěvačka samozřejmě i od tebe chceme slyšet názor.
Tak názor na zpěv už tady padnul, já jsem víc než spokojená, bylo to nádherný, ale nějakou rýmu se můžeš vykašlat, protože když to máš v sobě v té emoci, tak to jde stejně ven. Ale ještě k tomu, ty jsi jak Popelka, ty jsi překrásná, jak vypadáš a jak jsi tam stála, jak když to vykoukám, tak vidím velkou hvězdu. Děkuji. Myslím si, že je jasné, že se to páčilo, ale co na to ještě hovorí Dianka? Já musím ještě potvrdit slova Martičky a hlavně mála si krásný prejav ruk a tvojho těla. To, co si zpěvala, vlastně ty si tomu verila, to bylo cítit. Byla si naozaj krásná. Děkujeme. Bravo. Pojďme hlasovat. Vy diváci v České republice, pokud chcete podpořit Margaretu, do SMSky napište 9950 a tu SMSku odešlete na telefonní číslo 906 0210. 9950 je to číslo, kam máte posílat prázdnou SMSku alebo SMSku s medzerou na Slovensku. Dámy a pánové, Margareta Ondrejková! Já ti pomůžu, Margareto. Tak, naše Popelka. Opatrně. Tak. Já se teda zažiju. Pozor, pozor.